Aha. Tak vzhledem k tomu, že už nemáme data ani od Vodafonu, ani od T-Mobile, tak vám něco natočím tady s holubama. Mají tady krásný stromy u Lidla, co? Přední kamera.
můj cíl je neublíží. Ať jsou kroky mé sebe těžší, tak pochybuju, že je neuslyší. Ať mířím na cíl skrytým hledím, tak cítím, jak na mne stále hledí. Komu věčně hledá jméno, tak které se bojí. Ve které člověk není rozumnou bytostí, co se mění k lepšímu, k dobrému pochopení, že kroky své nevede do zatracení. A tak dál hledám tobě jméno i odvahu říkat ti moje ženo. Když mi radíš svou bezradností, že nemohu zvítězit nad blbostí, co si nás vodí na nitkách, ve zprávách, v reklamách a v nabídkách, kterým nikdo nevěří ani už nerozumí, v kterých každý hloupí zero umí. Viděli každý příklad, zpochybnit, odsoudit jasný výklad. I co znamená homo sapiens, který svůj rozum a cit zapije. Prášky na spaní, na zapomnění, že není tím, kdo se mění k lepšímu, k dobrému, k pochopení. Necháme anonymní klasiky. A 10 minut, to nám stačí.